tohle studio potřebuje takhle maličko, je to nejlepší studio v téhle zemi. Ty jsi mě přišel nabídnout dabing! Krásná studia. Líbí se vám? Akce! Chceš vidět moje prsa? Trojan nedabuje. Volá žraloček? Vám už žádnej můj herec nikdy nevkročí. Jste ve výrobě, chápeš to? Tohle bude nejlepší studio všech dob. Jo!